rodiče a přátelé. Dovolte mi, abych vás přivítala na koncertě žáků prvního ročníku hudebního oboru, který je zároveň výstavou žáků prvního ročníku oboru výtvarného. Mé jméno je Karolina Hlaváčková a budu vás doprovázet dnešním programem. Tento koncert uspořádala Základní umělecká škola Antonína Dvořáka, aby se vám mohli představit naši šikovní prvňáčci, no a také, aby mohli být tito prvňáčci slavnostně pasováni. No a muzikanti samozřejmě pasováni do cechu muzikantského a výtvarníci do cechu výtvarného. Dnešní koncert nám prvňáčci uvedli skladbičkou Vyletěla holubička, na které děti předvedli, že ovládají intonaci. Co to znamená? To znamená, že umí krásně zaspívat stupnici, zahrát, no a taky, že se orientují právě ve výšce not. No a protože jsme se teď pěkně rozespívali, uslyšíme ještě jednu písničku, oblíbenou skladbu Povídáme plechy. No a děti, já vám musím prozradit, že tady ještě vůbec nejsme všichni. Když se pořádně budete snažit, třeba se nám podaří někoho přivolat. Zároveň výstavou žáků prvního ročníku. Jejich výtvory si můžete prohlížet během koncertu tady po vaší levé i pravé straně a vlastně i paravan před sálí. Ještě bych ráda dodala, že vlastně letos je to už přesně 70 let od doby, kdy škola začala vyučovat úplně první žáky. Právě proto je pro nás tento rok ve slavnostním duchu a vlastně všechny koncerty jsou věnovány právě tomuhle 70. výročí. No a jako první se nám představí pěvecké oddělení pod záštitou paní učitelky Markéty Poláchové a poté uslyšíte klavír a co budou to žáci od paní učitelky Zuzany Valentové. Tak já poprosím Ríšu Zdráhala, aby nám zaspíval písničku Slon. No a potom se můžeme těšit na Elu Sobotkovou a Lucinku Vavříkovou. Obě dvě nám spolu zaspívají písničku o perníkové chaloupce. Jeden slon spal ke zvonu.
S úryvkem ze Haydnovy symfonie s Unterem Kotlů a potom si poslechneme Gábinku Janáskovou nejhezčejší panenky. Dětičky, já vás poprosím, pojďte za námi dopředu. A děti už se nám představili hudebně a teďka by nám mohli i o sobě něco říct. A nebojte se, když nebudete vidět co, tak já vám něco napovím. Gabinko, víš, co bys nám řekla o sobě? Tak, a co třeba, kdybys nám řekla, co tě baví ve škole za předmět? Matematika. Ano, matematika, hezký. A tady se třeba zeptáme, jo, jaká tě baví písnička? Baví tě také rozhrávat? Jo? Tak, a třeba tady se zeptáme, jaké máš oblíbené zvířátko? Koně. Koně, hezký. No a víš, co bys nám řekla o sobě? Ne? Tak, já se tě třeba zeptám, jestli tě baví víc výtvarka nebo hudebka ve škole? Oboje. Super. Máš něco vymyšleného? Já jsem Richard Zdráhal a mám rád psy a nejvíc mě ve škole baví hudební výchova. Slavnostně pasovali a poté děti můžete jít za rodiči.
Jsou to děti 7-8 let. Už asi v našem programu výtvarném máme takové základní věci, které jsou někdy trošku zádrhelem, protože děti mají výtvarku rádi proto, že se můžou seberealizovat, sebevyjadřovat a přistupuje k tomu v tom prvním ročníku už trošku technika. A ta technika právě dělá takové trošičku už krábanečky na dětské duši, protože už já musím zasahovat a ostatní, aby ty věci byly dotahované, domalované, vybarvené tvary a podobně. A tady se už právě dostává ta výtvarka trošičku s tou technikou do takové kolize. Nicméně, láska k té výtvarce, kteří děti tady jsou, tak si myslím, že v sobě mají dobré vlohy a mají vztah k té výtvarce, překonává i tyto věci a proto vám mohou dnes předvést první temperovou malbu. Jmenuje se to Chrupatý kaktus, mám tak rád. A dělali jsme tento návrh na malinký A5, na malinkou A5 barevně. A potom jsme se učili pracovat s temperovými barvami. A není to lehké, protože temperové barvy jsou husté a velice špatně se tahá těm malým dětem jedním směrem, ale myslím, že můžete posunout práce, jak se jim zdařili. Jsou to práce na velký formát, a to je taky další věc, že musí umět zvětšit z malého na velký. Čtvrtého ročníku si vytvořili autoportréty anebo portréty spolužáků a všichni se na ty obrázky přišli podívat s vámi. Thank you.
poprosit, abyste přivítali na pódiu první skupinku výtvarníků, kterými jsou Musiová Nela, Krasová Eliška, jak vidíte všichni, pěkně upravenou a s rozzářenými tvářemi, protože práce, které vytvořili, jsou, myslím, na první ročník, tedy na 7 roku, zdařilé. Takže poprosím váženého pana Dvořáka a paní ředitelku, aby přijali těchto 5 žákyněk do cechu výtvarného. Muzikantů, budou to teďka houslisté, ze třídy paní ředitelky Zvámalové a paní učitelky Nosálové. Na pódium si pozvu Klárku Zbožínkovou, Natálku Baranilejovou, Kristýnku Linhartovou, Ondru Němčáka a Aličku Jurečkovou. A Klárka už si vezme houslíčky a uslyšíme od ní vlaštovčí písničku. Po ní přijde na řadu Natálka, a ta nám zahraje Říkadlo. Thank you.
další uslyšíme Kristinku Linhartovou, zahraje Lukaniakovu melodii a poté si poslouchneme dvě lidové písničky. Ondra Němčák zahraje Bramborovou a Alička Jurečková Teče voda z Javora. Něco povíte o sobě. Víte, co byste pověděli? Ne? Tak, já se třeba tady zeptám Kristinky, co pak tě baví po škole? Když přijdeš ze školy, co děláš nejradši? A co v té škole tě baví? Pracovní činnosti. Co pak, co se zeptáme to? Jo. Jestli máš ráda víc léto nebo zimu, by mě zajímalo. Zimu. Ráda sánkuješ? Tak, a co se zeptáme tebe? Jo. Co pak tě baví o víkendu? Výlety. Výlety, to mám taky rád. Tak, Ondro, máš něco vymyšlenýho? Co bys nám řekl? Víš to? Tak, co třeba, jakou písničku rád hraješ? Tu asi, kterou jsem vám zahrál. Já myslím, že ti šla, že to je super. Tak, a tady se zeptáme... Čím bys si chtěla být, až budeš velká? Farmářskou. Farmářskou, teda. Tak, děti, já poprosím paní Dvořáka a paní ředitelku, aby vás slavnostně pasovali. Listinu a my jdeme.
jdeme dál. Nyní přijdou na řadu dechové nástroje. Poslechneme si zobcovou i příčnou flétnu a nakonec přijde na řadu i klarinet. Já pozvu na pódium své žáky. Bude to Verča Válková. Tak, pojď si sednout, Verunko. Ondra Dohnal. Tak, pojď si sednout. Neva Lukačovičová. A Tadeáš Buričan. Jako první uslyšíme od Verunky zahrát a potom zaspívat písničku V zahradě na hrušce a potom nám zahraje a pak zaspívá Ondra Vyletěl holubek. Příčná flétna a protože Nelinka ještě menší, tak má takovou zvláštní zahnutou a Nelinka zaspívá první a potom zahraje skladbu Osiřelo dítě a po ní si poslechneme klarinet, na který bude hrát Tadeáše a ten zaspívá a zahraje Halí Belí. Suchozemskou?
hodný? Suchozemsko. Tak, hezký zvířátko. Tak, a mě by zajímalo teda, Ašku, jestli jsi něco vymyslel, co budeš říkat o sobě. Jo? Ne? Tak, máš radši ve škole výtvarku nebo hudebku? Výtvarku. Výtvarku? Tak, a to bych chtěl chodit ještě aj do výtvarky, ne? Co? Tady nechodím. Tady nechodíš, tak třeba příští rok. Tak, Ondro. Máš něco připraveného, co bys nám řekl? Ne? Dobře, tak, něco vymyslíme. Třeba mě zajímá, a jestli rád sánkuješ, teďka bude zima. Jo, já sánkuju a já lyžuju. A lyžuješ? Ty, já jsi sportovec. Tak, a co nám poví Verča o sobě? Máš ráda cukroví? A ráda ho i pečeš? Co? Ne, víš, že si nepekla cukroví? Ne? Tak to třeba letos bude poprvé. Tak, já poprosím tedy pana Dvořáka, paní ředitelku, aby nám pasovali prvňáčky. Přivítáme tady bicistu Matiase Toňu. Pojď se posadit, Matiasku, tam si pojď posadit. Tak, potom na lesní rok nám zahraje Barunka Bončáková. A potom tady máme klavíristy Barborku Hučínovou, Laurinku Pechovou a Šimona Štoura. A jako první si poslechneme bicí. Matias nám zaspívá, zabubnuje Prší, prší a potom uslyšíme lesní roh a Baronka zahraje Běžela ovečka.
Hučínovou, zahraje nám na klavír Du kravičky du a po ní si poslechneme Laurinku a její Avignon. Matias, mě by zajímalo, jestli tě, no, co pak tě baví ve škole, když jsi ve škole, co tě tam baví? Matematika. Tak, a tady by mě zajímalo, jestli jsi vybrala ten nástroj sama? A hraje na něj ještě někdo v rodině? Sestra. Sestra, to můžete hrát, jo, a potom. Tak, tady mě zajímá, máš sourozence? Můžou muzicírovat. Tady by mě zajímalo, jestli máš, co máš ráda ve škole, jestli výtvarku, hudebku, co máš ráda? Výtvarku. Taky výtvarka, tak. A poslední otázka, mistře, čím by si chtěl být, až vyrosteš? Asi řidičem tramvaje. Tramvaje, to se mi tam učinkovalo.
dnešní prvňáčky. Smyčcových nástrojů a poslechneme si na violončelo Ondru Kulatého a na housličky Marii Plachou a Jana Skopaníka. Jako první uslyšíme Ondru, který zahraje písničku Šlo děvčátko pro vodu. Máš ráda jaro nebo léto? Nebo podzim a zimu? Jaro. Jaro, jsou hezky kytičky. Tak, a o tebe mě zajímalo, jestli něco, někdo hraje ještě u vás v rodině na nějaký nástroj? Mamka hraje na housle. A brácha? Na trubku. Muzikanti, super. Tak, a o tebe mě zajímalo třeba,
co budeš, až budeš velký, co budeš dělat, jak budeš pracovat? Nevím. Času dost, že jo. Poprosím pana Dvořáka, paní ředitelku, aby žáky pasovali. Pozvala na zimní koncert, který se uskuteční v pondělí 11. prosince, a to v kostele svatého Jakuba. K 70. výročí školy uslyšíte mši Deodur od právě Antonína Dvořáka. No a v březnu se můžete opět těšit na společenský večer, kde opět vystoupí naši prvňáčci. Chtěla bych nyní poděkovat paní ředitelce a panu učiteli Zábranskému, že žáky pasovali. No a určitě bych chtěla poděkovat celému učitelskému sboru za to, že mi pomohli s realizací tady tohoto koncertu. V neposlední řadě patří ale velký dík i vám, rodičům, protože jste své děti přivedli k hudbě tím, že jste sem své děti přihlásili. Tím jste na sebe vzali zodpovědnost a příslib, že se s dětmi budete připravovat. No a tímto jste jim taky zároveň otevřeli dveře do nového světa, světa hudby, a nabídli jim nový společný jazyk, protože, jak je známo, právě hudba je univerzální řečí lidstva. Naschledanou, krásnou cestu domů vám přeji a na příštím koncertě se opět setkáme. Tak naschledanou.